Gadži, Gadži! Jsem tady, more. Gadži! Jsem tady, Hlasíme se vám z televize Gadži Fitness. Gadži pro rybaře. Dívej, more. Tady jede, to je korba. Pojď, Rambo. Točíme to, Gadži? Točíme? Toč to, Gadži. Já to točím, ty to točíš. Točím, Gadži. Koukej, jak točí, more. Koukej, more, na to. A jedem. Gadži. Gadžo, gadžo, gadžo. Gadžo, gadžo, gadžo. Gadžo. Gadži, jedeme, Gadži. Kam jedeme, Gadži? Kam chceš jet? Já nevím, to mi řekni ty, Gadži. Pojedeme do Indie? Příští rok? V Indii jsme teď byli, more. Na Kopa Teď Salama. jedem na Kopa Ne, teď jedem na Kopa Banána. Kopa Salama, tam jsme byli. Kopa Salama jsme byli, přesně. Kopa Salama je tady, Kopa Banána je tady. Co je tam vzadu, Gadži? Ale my nejedeme přímo na Kopa Salama. Co je tam vzadu? Toč to, Gadži musím točit. Gadži A musíš co je točit. tam za pláž? No, Kopa Salama, Kopa Lulana, Kopa Godhaya, Kopa Banana. Kam půjdeme do restaurace, Gadži, na oběd? To bude San Etienne, Champs-Élysées. Francouzská restaurace, Gadži. Gadži, přesně tak, Gadži. Restaurace More, hele. Byl Gadži. Hele, Gadži. Dáme týpka Gadži. Ne, to nemyslím, Gadži. Koukej na břeh, Gadži. Gadži to je Ablamska. Gadži, kdo to je? Gadži, jak to mám vědět? Gadži, já to točím, já to nevěděl. Toč to. Gadži, točím to. Gadži je šikovnej. Nice. Tohle musím vůbec.